Ahoj, ešte jednou zdravím ze Senice. Vyskúšali sme si tady takú loveckou kombináciu, to znamená Geovit 10x42 s balistickým softvérem a ERko 6,5 až 26x50 s balistickou vežičkou. Musím konstatovať, tak jak sme si nastavili balistickou křivku do Geovidu, tak nám to taky střílelo. V podstate, co nám Geovid ukázal, to sme klikli, to fungovalo. Bohužel díky nižšímu rozsahu balistické věžičky, je tam jenom 70 kliků, nám nezbylo než střílet do 700 metrů, nicméně 0 až 700 metrů naprosto problému. Co Geovid naměřil, ta flinta trefila, takže Titan 6 v tomto případě v loveckém provedení. Spouští oproti tomu druhému modelu, který jsme zkoušeli, který měl spoušť loveckou spíš tvrdší. Tato je velice pěkná, příjemná, opět 6,5 50 čvedovi. Nemám co bych vytknul, možná kdyby optika měla větší balistický rozsah, možná by jsme se dostali až na těch 1000 metrů se stejnými výsledky jako s tou druhou flintou. Tady jsme to nedoklikali a přenášet už jaksi nemělo smysl, protože jsme měli k dispozici další flintu k testování. Takže 0,700 kombinace Geovit, ERko a Rosler 6, perfektní.